Ranní vzduch štípal způsobem, který Jessemu Fosterovi připomínal, proč vždycky nesnášel říjen. Přitáhl si bundu těsněji k tělu, zatímco kráčel k domu své bývalé ženy. Ten povědomý uzel v žaludku, který se objevoval každý druhý pátek. 12 let manželství, 3 roky od rozvodu a pořád se mu lehce třásly ruce při pomyšlení, že uvidí Lindsay. Dům vypadal stejně jako tehdy, když v něm žili spolu. Bílá fasáda, modré okenice. Dub, který zasadil, když se narodila Casey, teď přerostl střechu. Jenže teď dům patřil Lindsay a jejímu novému příteli Chadu Famovi. Jesse se s ním potkal jen jednou, při tom trapném předávání před 2 měsíci, když se Chad právě nastěhoval. Upravený, docela přátelský, pracoval v obchodě. Lindsay vypadala šťastně a to mělo stačit. Jesse zaklepal a podíval se na hodinky. 2:30, přesně na čas. Celý svůj život postavil na přesnosti. V jeho práci to bylo nutné. 15 let navrhoval únikové hry, propracované hádanky, které vyžadovaly, aby lidé přemýšleli 3 kroky dopředu. Jeho poslední projekt, Architektův Gambit, získal ocenění za svou vrstevnatou složitost. Přátelé vtipkovali, že jeho mozek funguje jako šachový počítač, neustále kalkulující možnosti. Dveře se otevřely. Stál v nich Chad v nátělníku navzdory chladu. V ruce pivo, pohled lehce rozostřený. Jo, jsem tu pro Casey. Vyzvednutí v 2:30. Jesse udržel hlas v rovině. Profík, co? Lindsay, zavolal Chad přes rameno, aniž by ustoupil ze dveří. Její fotr je tady. Jesseho čelist se zatěla přitom, její fotr, místo jména, ale nechal to být. Vyber si své bitvy, říkávala mu vždycky terapeutka. Ne všechno je válka. Lindsay se objevila, vypadala vyčerpaně, vlasy narychlo stažené dozadu. Očima přejížděla mezi Jessem a Chadem. Je nahoře. Dojdu pro ní. Můžu si pro ní dojít sám, nabídl Jesse a udělal krok dopředu. Chad se posunul a zablokoval vchod. Přivede ji dolů. Něco v Chadově tónu Jesseho zarazilo. Nebylo to přímo nepřátelské, ale bylo to teritoriální. Majetnické. Jesse si ten postřeh uložil do mentálního katalogu, který si budoval. Toho, ve kterém sledoval každou interakci, každý detail. Při navrhování hádanek záleželo na nejmenším vodítku. V životě, jak se naučil, ještě víc. Kroky na schodech. Casey sestupovala pomalu v slunečních brýlích. Růžový batoh přehozený přes jedno rameno. Uvnitř domu. Ve slunečních brýlích. Jessemu spadlo séce do žaludku. Casey, zlatíčko, pojď sem. Přišla k němu opatrně, s odměřenými pohyby. 9 let a pohybovala se jako někdo 2krát tak starý. Jako někdo, kdo se bál prudkých pohybů. Sundej si ty brýle, miláčku. Casey zavrtěla hlavou. Nepatrný pohyb. Lindsay. Jesse řekl tiše. Co se děje? Nic jí není, řekla Lindsay rychle. Příliš rychle. Jen spadla. Venku při hraní. Sluneční brýle. Jesse si klekl na casejinu úroveň. Zlato, potřebuju, aby si je sundala. Prosím. Říkala, že jí nic není, výsil se Chad. Dětský bejbosti. To k vyrůstání patří. Jesse ho ignoroval a soustředil se na svou dceru. Casey, je to v pořádku. Ať je to cokoliv, je to v pořádku. Její malá ruka se zvedla, třásla se a pomalu sundala sluneční brýle. Obě oči oteklé téměř do zavření. Fialovo-černé podlitiny sahající až na lícní kosti. Malá řezná rána nad levým obočím zaschlá do strupu. Spodní red rozštípnutý. Celý Jesseho svět se zúžil na ta zranění. Zatajil se mu dech a na okamžik všechno utichlo. Vzdálený provoz, šustění listí, Lindsayino zalapání po dechu, to vše zmizelo v bílém šumu. Kdo to udělal? Jeho hlas vyšel klidný, tichý. Nebezpečně klidný. Casejino oko, to,
které se ještě dalo částečně otevřít, se naplnilo slzami. Taky, prosím, nezlob se. Nezlobím se na tebe, zlatíčko. Nikdy bych se na tebe nemohl zlobit. Kdo to udělal? Ohlédla se na Chada, strach vepsaný v její zbitém obličeji. Jesse pomalu vstal a sáhl po telefonu. Lindsay, zbal její věci. Všechny. Hned. Jesse, počkej, začala Lindsay. Všechny její věci. Hned. Vytočil 112, ani na okamžik nespustil oči z Chada. Potřebuji policii a sanitku na adresu Javorová 2847. Týrání dítěte. Závažná poranění obličeje. Ježíši Kriste, chlape. Spadla, řekl Chet a ustoupil o krok. Jesse zvedl pěst, stále na telefonu. Ano. Viditelná zranění obou očí, otok obličeje, možné zlomeniny. 9letá dívka. Otec na místě, pachatel přítomen. Nevíš, o čem mluvíš, řekl Chet, ale z jeho hlasu se vytratila jistota. Praštil mě, zašeptala Casey. Svou baseballovou pálkou. Říkal, že jsem DSA. Ta slova zůstala viset ve vzduchu jako jed. Jesse dokončil hovor s operátorkou a pak přitáhl Casey k sobě, opatrně, aby se vyhnul jejím zraněním. Jdi si sednout do mého auta, zlato. Zamkni dveře. Podal jí klíče. Jesse, řekla Lindsay, hlas se jí lámal. Nevěděla jsem. Nenapadlo mě. Nenapadlo tě co? Že tvůj přítel mlátí naši dceru? Jesse se k ní pevně otočil. Jak dlouho to probíhá? Byla to nehoda, tržvala na svém Lindsay. Ztratil nervy, ale... Ztratil nervy na 9leté dítě. Jesse cítil, jak se mu v hrudi usazuje něco chladného a tvrdého. Něco, co proniklo za počáteční šok a vztek do jasnosti. Dokonalé, křišťálové jasnosti. Zbal její věci. Máš 2 minuty, než přijede policie. Lindsay utekla nahoru. Chet ji chtěl následovat, ale Jesse se postavil do dveří a zablokoval mu cestu. Zůstaneš tam, kde na tebe vidím. Vypadni z mýho baráku, řekl Chet a pokusil se přidat na důraznosti. Je to Lindsayin barák. Ty tu jen bydlíš. Jesse se usmál, ale bez jakéhokoliv tepla. A to se velmi brzy změní. Vyhrožuješ mi? Ne. Vyhrožování je pro lidi, kteří si nejsou jistí, co udělají. Jesse dážel Chadův pohled. Já ti dávám slib. V dálce kvílely sirény, blížily se. Jesse si katalogizoval každý detail Chadova obličeje. Jak mu cukalo oko pod nahorním rtu, jak svíral a povoloval pěsky. Dobře, ať se bojí. Tohle byl teprve začátek. Na pohotovosti to páchlo dezinfekcí a úzkostí. Jesse seděl vedle Caseyny postele, zatímco ji lékař vyšetřoval, fotil a dokumentoval vše. 2 prasklé orbitální kosti, závažné podlitiny, lehký otřes mozku. Lékařův výraz byl s každým nálezem ponuřejší. Pane Fostere, oslovil ho detektiv Kyle Banks s blokem v ruce. Bylo mu kolem 45, šedivějící na skráních, s unaveným výrazem člověka, který viděl příliš mnoho podobných případů. Potřebuji položit Casey pár otázek. Chci, aby tu byl táta, řekla Casey okamžitě. Samozřejmě, na to máš právo. Banks přitáhl židli, hlas jemný. Casey, můžeš mi říct, co se stalo? Caseyno zdravější oko se upřelo na její ruce. Koukala jsem na televizi. Chet řekl, že jsem moc hlasitá. Stlumila jsem to, ale on řekl, že jsem na něj byla dauzá. Šel do garáže pro svou baseballovou pálku, tu hliníkovou, a řekl mi, ať vstanu. Jesseho ruce svíraly opěrky židle tak silně, až mu zbělely klouby. Co se stalo potom? Zeptal se Banks. Řekl, že mě naučí respektu. Napřáhl se. Hlas se jí zlomil. Snažila jsem se to zablokovat, ale trefil mě do obličeje. 2krát,
Možná 3krát. Přesně si nepamatuju. Spadla jsem na zem a on odešel. Kde byla tvoje máma? Nahoře. Přišla dolů potom. Řekla mi, ať si na to dám let a nedělám z toho velkou věc. Banks pečlivě zapisoval. Jak dávno se to stalo? Včera ráno. Jesse prudce vstal a odešel do rohu místnosti zády k nim. Včera ráno. Lindsay nechala Casey chodit s 2 prasklými očnicovými kostmi přes 24 hodin. Zabránila jí zavolat mu, nacvičila s ní lež o pádu. Pane Fostere? Banks vstal. Můžeme si promluvit venku? Vyšli na chodbu. Banks zavřel blok. Bude zatčen. Našli jsme tu pálku. Je na ní krev. Předběžně odpovídá jejímu krevnímu typu. Lindsay Kniteová bude rovněž obviněna jako spolupachatelka za neohlášení a bránění dítěti v přístupu k lékařské péči. Co mu hrozí? Napadení nezletilé zbraní, týrání dítěte, možná pokus o vraždu, záleží na posouzení státního zástupce. Hrozí mu pořádný trest. Banks se odmlčel. Vím, co právě teď cítíte. Opravdu? Mám dceru. Kdyby jí někdo udělal tohle, Banks zavrtěl hlavou. Ale nechte to na nás. Nechte systém fungovat. Jesse se podíval přes okno na Casey, tak malou v nemocniční posteli. A když systém nezafunguje? I pak to nechte na nás. Protože když uděláte nějakou hloupost, kdo se postará o vaši dceru? Jesse pomalu přikývl, ale jeho mysl už pracovala, už počítala. Banks měl pravdu v jedné věci. Casey ho potřebovala a to znamenalo, že musel být chytrý. Velmi chytrý. Uplynuly 3 týdny. Jesse získal nouzovou péči a pracoval z domova, zatímco se Casey fyzicky zotavovala. Psychické rány se budou hojit déle. Táhla sebou při náhlých pohybech, měla noční můry, odmítala spát bez rozsvíceného světla. Chet složil kauci, $50,000, které jeho rodiče dali dohromady. Platil pro něj zákaz přiblížení, nesměl kontaktovat Casey ani Lindsay. Hlavní líčení bylo naplánováno za 4 měsíce. Jesse seděl ve své domácí pracovně. Dveře pootevřené, aby slyšel, kdyby se Casey vzbudila. Studoval složku, kterou mu dal jeho advokát. Chet Pham, 32 let, narozený v Sacramentu, pracoval v prodeji zdravotnických pomůcek, slušně vydělával. Na papíře vypadal normálně. Ale Jesse se naučil dívat pod povrch. Právě díky tomu byl dobrý v tom, co dělal. Viděl skryté mechanismy, utajené západky, maskované dveře. Už si začal budovat vlastní složku. Telefon zabzučel. Travis Mayo, jeho obchodní partner a nejbližší přítel. Jak je Casey? Zeptal se Travis. Líp. Víc mluví. Terapeutka říká, že je odolná. Jesse si protřel oči. Potřebuju laskavost. Řekni. Potřebuju všechno, co najdeš na Chada Phama. Nejen to povrchové. Hloubkový průzkum, kde chodil do školy, minulé vztahy, pracovní historie, sociální sítě, klidně roky dozadu. Prostě všechno. Travis chvíli mjučel. Jesse, ať přemýšlíš o čemkoliv. Přemýšlím o tom, že mě náš justiční systém zklame. Vyjedná si nižší trest. Bude tvrdit, že jednou ztratil kontrolu. Pravděpodobně dostane 2 až 5 let s možností podmíněného propuštění. Venku za 18 měsíců, pokud bude vzorný vězeň. Jesseho hlas byl ledový. To nestačí. Není to tvoje starost. Je to moje dcera. Je to přesně moje starost. Tak to udělej správně. Prohlášení oběti o dopadu. Tlač na maximální trest. Už to plánuju. Ale chci vědět, s kým mám co dočinění. Jesse si na notebooku otevřel Chadův Facebook. Něco s ním nesedí. Jak se okamžitě snažil ovládnout vyprávění. Jak připraveně Lindsay působila se svým příběhem. Tohle nebyl jeho první pokus.
Myslíš, že to dělal už dřív? Vím, že jo. Cítím to. Jesse proklikával fotky. Čet v baru. Čet na fotbalovém zápase. Čet s Lindsay. Vypadají šťastně. Všechno pečlivě kurátorované. Lidi se prostě jednoho dne neprobudí a nezmlátí dítě baseballovou pálkou. Takhle brutální násilí, ta ležérní krutost, to je nacvičené. Dobře, budu pátrat, ale Jesse, buď opatrný. Nedávej mu munici, kterou by mohl použít proti tobě u soudu. Když zavěsili, Jesse seděl v tmě, záře monitoru se odrážela od jeho obličeje. Přemýšlel o únikových hrách, které navrhoval. Jak ty nejlepší dávali hráčům iluzi kontroly, zatímco je přesně naváděli tam, kam chtěl. Jak dokonalá hádanka měla více vrstev. Každé řešení odhalovalo další výzvu, až po konečné odhalení. Chatham ublížil jeho dceři. Zákon ho potrestá, ale pravděpodobně nedostatečně. Pravděpodobně ne tak, aby už nikdy naublížil dalšímu dítěti. Jessemu šlo nejlíp vytváření scénářů bez úniku s jediným řešením. Nastal čas navrhnout své mistrovské dílo. Otevřel nový dokument a začal psát. Rozložil, co věděl, co tušil, co se potřeboval dozvědět. Vynořovaly se vzorce. Formovaly se otázky. Za úsvitu měl kostru něčeho, co připomínalo plán, nebo přesněji řečeno past. Takovou, kde každé dveře vedou do tmy a klíč k úniku neexistuje. O 2 týdny později se Travis objevil u Jesseho dveří s objemnou složkou. Casey byla ve škole. Přvní celý den zpátky, což vyžadovalo obrovskou odvahu. Jesse ji doprovodil do třídy, sešel se s učitelkou i školní psycholožkou a ujistil se, že všichni chápou situaci. Na tohle si budeš chtít sednout, řekl Travis a rozložil dokumenty po jídelním stole. Jesse nalil 2 hrnky kávy a posadil se. Povídej. Chatham. Začněme vysokou. San Jose State, vyloučen ve 3. ročníku. Oficiální důvod byly podvody při zkouškách, ale našel jsem policejní zprávu z kampusu. Byl obviněn z napadení tehdejší přítelkyně. Stáhla obvinění. Škola ho v tichosti odstranila. Jesseho čelist se zaťala. Pokračuj. Zákaz přiblížení, podaný v roce 2019 ženou jménem Katie Cummingsová. Byl přiznán na 1 rok po zdokumentovaných případech obtěžování a výhrůžek. Předtím 2 hlášení o domácím násilí ze 2 různých adres v Sacramentu 2017 a 2018. V žádném případě nebylo vzneseno obvinění, protože ženy odmítly podat trestní oznámení. O kolika ženách se bavíme? O těch, které můžu prokázat? 4. Před Lindsay. Mohlo jich být víc. Travis vytáhl další dokument. Ale tady to začne být zajímavé. Prodej zdravotnických pomůcek, jeho firma Medtronic Solutions. Zavolal jsem jednomu známému na jejich personálním oddělení. Chet dostal 3krát napomenutí za agresivní chování vůči kolegům. Nechali si ho, protože je dobrý obchodník, ale má to na hraně. Jesse studoval papíry. Mysl katalogizovala a křížově odkazovala. Má vzorec. Zaměřuje se na zranitelné ženy, stupňuje násilí, spoléhá na to, že se příliš bojí dotáhnout obvinění do konce. Přesně tak. A Lindsay do jeho profilu zapadla dokonale. Rozvedená, svobodná matka, pravděpodobně hledala stabilitu a společnost. Travis zavrtěl hlavou. Otázka je, co s těmi informacemi hodláš dělat? Za prvé se postarám, aby je měl státní zástupce. Prokázat vzorec chování. Argumentovat proti jakékoliv dohodě o vině a trestu. Jesse vstal a začal přecházet po místnosti. Za druhé se postarám, aby jeho zaměstnavatel přesně věděl, koho má jako obchodního zástupce. To je dobré. To jsou legitimní kanály. Travis ho pozorně sledoval. Co dalšího? Co tě vede k myšlence, že je něco dalšího? Protože tě znám 10 let a tenhle výraz jsem už viděl.
To je tvůj pohled 3 tahy dopředu. Jesse se slabě pousmál. Víš, jaký je problém s lidmi jako Chet? Jsou to predátoři, ale líní predátoři. Spoléhají na strach a mlčení svých obětí. Nikdy nečekají, že někdo obrátí karty. Jesse. Nebudu dělat nic protizákonného. Nic, co by ohrozilo péči o Casey nebo ji vystavilo riziku. Podíval se Travisovi do očí. Ale postarám se, aby Chatham zažil přesně to, co způsobil mé dceři. Strach, bolest, bezmoc. Jak? Ještě vypracovávám detaily. Ale jedno vím jistě. Když si někdo hraje s lidskými životy jako s hračkami, dříve nebo později se někdo rozhodne hrát nazpátek. Po Travisově odchodu se Jesse vrátil do své pracovny. Na zdi začal vytvářet něco, co připomínalo vývojový diagram, ale složitější. Pavučinu spojení, možností, tlakových bodů. Uprostřed Chatham a od něj se paprskovitě rozbíhaly větve. Jeho práce, rodiče, přátelé, rutina, slabiny. Jesse strávil 15 let studiem toho, jak lidé přemýšlejí, jak se rozhodují, co je žene kupředu nebo co je bouzdí. Vybudoval na tom kariéru. Jeho únikové hry nebyly jen hádanky. Byly to psychologické experimenty. Sledoval, jak lidé reagují pod tlakem, jak se odhalují. Teď postaví tu nejdokonalejší místnost. Navrženou pro jediného účastníka se sázkami nesrovnatelně vyššími než hádost nebo fotka vítěze. Tahle bude navržená k likvidaci. Telefon zazvonil. Neznámé číslo. Opatrně zvedl. Pane Fostere, tady Garrett Jacobs, advokát Chathama. Hlas byl uhlazeně, nacvičený. Volám, abychom prodiskutovali možné řešení této nešťastné situace. Řešení. Můj klient je ochoten přijmout dohodu o vině a trestu. Přestupek, napadení, 2 roky podmínky, kurz zvládání hněvu, žádné vězení. Jesse se zasmál. Zvuk zcela prostý humoru. Váš klient zmlátil mou 9letou dceru baseballovou pálkou do obličeje tak silně, že jí prasknuly kostky. A vy si myslíte, že podmínka je přijatelná. Pane Fostere, chápu, že emoce jsou na povrchu. Moje emoce jsou naprosto pod kontrolou. Vyřiďte svému klientovi, že se uvidíme u soudu. A pane Jacobsi, poraďte mu, ať se modlí, aby s ním porota měla víc slitování než já. Zavěsil dřív, než mohl advokát odpovědět. Hra začala. A na rozdíl od her, které Jesse navrhoval pro zábavu, tahle bude mít skutečné následky. Tehvalé. Chatham udělal tu chybu, že ublížil někomu, za koho by Jesse zemřel. Teď se dozví, jaké to je být uvězněný v hádance bez řešení, kde každá volba vede ke zkáze. Architektem je člověk, který nikdy neodpouští a nikdy nezapomíná. Jesse se podíval na fotku Casey na svém stole. Před napadením je jí úsměv široký a upřímný. Vrátí jí ten úsměv a postará se, aby se už nikdy nemusela bát někoho jako Chet. Ať to stojí, co to stojí. Předběžné slyšení se konalo v chladný úterní ráno. Jesse seděl v galerii pro veřejnost, vedle něj Caseyna terapeutka. Byla předvolána k výpovědi o psychologickém dopadu. Chet seděl u obhajovacího stolu v obleku, který pravděpodobně stál víc, než že se ho měsíční splátka za auto. Tvářil se přiměřeně kající. Obžaloba, vedená státní zástupkyní Viktorií Owensovou, byla důkladná. Lékařské zprávy, fotografie Caseyných zranění, policejní protokoly. Obhajoba se pokoušela vylíčit to jako okamžik špatného úsudku, stres z práce, naprosto výjimečný exces. Pak vstal Jesseho advokát Frank Maguire během částky věnované dopadu na oběť. Vaše ctihodnosti, rádi bychom předložili důkazy o vzorci chování. Frank rozložil předchozí zákaz přiblížení, policejní zprávu z kampusu, hlášení o domácím násilí. Toto nebyl ojedinělý incident. Bylo to vyvrcholení vzorce stupňujícího se násilí vůči ženám a nyní dítěti. Garrett Jacobs důrazně namítal, ale soudce většinu důkazů připustil.
Jesse sledoval, jak se Chadův výraz mění sebejistého na znepokojený. Dobře. Během přestávky Jesse vyšel ven nadechnout se. A tehdy ji uviděl. Katie Cummingsová, žena ze zákazu přiblížení, stála poblíž vchodu do budovy soudu. Bylo jí kolem 35, vyzařovala z ní nervózní energie. Slečno Cummingsová. Jesse přistoupil opatrně. Jsem Jessie Foster. Přikývla. Vím. Četla jsem o tom, co se stalo vaší dceři. Je mi to strašně líto. Děkuju, že jste přišla. Vaše svědectví by mohlo změnit průběh. Měla jsem podat obvinění, když jsem měla šanci. Hlas se jí třásl. Vyhrožoval mi. Říkal, že mi zničí kariéru, celý život. Byla jsem vyděšená. Tak jsem si zařídila zákaz přiblížení a zmizela. Změnila práci, přestěhovala se do jiného města. Jste tu teď. To vyžaduje odvahu. Viděla jsem to ve zprávách a napadlo mě, jestli nepromluvím, jestli dovolím, aby byl zraněn další člověk, protože jsem měla příliš velký strach. Otřela si oči. Taky mám dceru. Je jí 7. Kdyby jí někdo udělal to, co on vaší, chtěla bych, aby lidé se postavili. Jesse pocítil, jak se jeho chápání situace posunulo. Byl tak zaměřený na Chada, na pomstu, na spravedlnost pro Casey, že pilně nevzal v úvahu ostatní oběti. Další ženy, které byly zraněny, které byly umlčeny. Slečno Cummingsová, byla byste ochotná promluvit se státní zástupkyní? A se mnou. Stavím si kompletní obraz toho, kdo Četfam doopravdy je. Zaváhala, pak přikývla. Co potřebujete vědět? Při kávě v bufetu budovy soudu vyprávěla svůj příběh. Jak byl Čet zpočátku okouzlující, pozorný, láskyplný. Jak postupně začala kontrola. Poznámky o jejím oblečení, přátelích, kam chodí. Pak vztek, stékání, ta noc, kdy ji chytil za hádlo a zvedl ze země s příslibem, že ji zabije, pokud ho kdy opustí. Natáčel mě, řekla tiše. Osobní věci, intimní věci. Říkal, že pokud to někomu řeknu, pošle to všem, které znám. Proto jsem nemohla podat obvinění. Tak strašně jsem se styděla. Jesseho mysl letěla. Máte ještě důkazy? Zprávy, e-maily, cokoliv? Všechno jsem si uschovala. Nahrála na disk a zamkla. Říkala jsem si, že to už nikdy nebudu potřebovat. Podívala se mu do očí. Ale dám vám to, jestli to pomůže. Pomůže. To vám slibuju. Ten večer seděl Jesse s Casey a pomáhal jí s úkoly. Fyzicky se hojila dobře. Otoky ustoupily, i když podlitiny byly stále viditelné. Psychické uzdravení potrvá déle. Tati, řekla najednou, půjde Čet do vězení. Jesse volil slova pečlivě. Soudce rozhodne, co se s ním stane. Ale já se postarám, aby už nikdy nemohl ublížit tobě ani nikomu jinému. Jak? Tím, že řeknu pravdu o tom, kdo doopravdy je. Někdy špatní lidé schovávají, jací jsou, a dobří lidé kvůli tomu trpí. Ale když všichni znají pravdu, nemůžou se už schovávat. Casey pomalu přikývla. Bála jsem se ti to říct. Myslela jsem, že to možná byla moje vina. Tak jak on říkal. Jesse ji přitáhl k sobě. Opatrně, s ohledem na stále se hojící zranění. Poslouchej mě. Nic z toho nebyla tvoje vina. Ani trochu. Je to dospělý muž, který se rozhodl ublížit dítěti. To je na něm. Ne na tobě. Slib mi, že nedovolíš, aby ublížil někomu dalšímu. Slibuju. Byl to slib, který hodlal dodržet. Ať to vyžaduje cokoliv. Jessovo pátrání v Chadově životě se stalo pečlivým, téměř posedlým. Vyspovídal další 2 Chadovy bývalé přítelkyně, ženy, které Travis vypátral. Obě vyprávěly podobné příběhy. Šarm, který skysnul v kontrolu. Něha, která se proměnila v násilí. Jedna, Jodine Klachlinová,
Měla fotky modřin a zlomeného zápěstí. Od doby, kdy jí Chad omylem přiskřípala ruku ve dveřích. Žádná z nich nepodala trestní oznámení. Všechny nesly tíhu studu a strachu ještě po letech. Ale teď mluvili. S Jessem, se státní zástupkyní, s kýmkoliv, kdo je vyslechl. Vzorec byl nepopiratelný. Jesseho noci se proměnily ve strategické plánovací seance. Uložil Casey do postele a pak se stáhl do pracovny, kde se jeho zeď proměnila v pavučinu spojení a možností. Už neplánoval jen pro soudní proces. Plánoval na dobu po něm, protože soud zajde jen tak daleko. Chad dostane trest? Ano. Ale co pak? Jednou bude propuštěn. Jednou si najde další ženu, další oběť. Systém ho potrestá, ale nezastaví ho. Jesse potřeboval zajistit, aby Chatham už nikdy nikoho neohrožoval. Telefon zazvonil pozdě v noci. Wendell Barnes, starý spolužák z Vysoké, který teď pracoval v investigativní žurnalistice. Jesse, dostal jsem tvou zprávu. Chceš, abych o tom chlapovi udělal reportáž? Zatím ne, ale chci, abys byl připravený, až přijde správný čas. Potřebuju, aby se to dostalo na veřejnost ve velkém. Nejen lokální zprávy, celostátní pozornost. O čem se bavíme? Sériový násilník, kterého víc než 10 let chránilo mučení a stud. Více obětí. Vzorec stupňujícího se násilí vyvrcholený brutálním zbytí 9letého dítěte. Ale tady je ten háček, jeho zaměstnavatel věděl. Měli stížnosti, incidenty, varování. Nechali si ho, protože jim vydělával peníze. Wendell hvízdl. To je sakra příběh, ale budu potřebovat důkazy. Důkazy dostaneš. Jen buď připravený. Po zavěšení si Jesse otevřel webové stránky Chadovy firmy. Medtronic Solutions. Prodej zdravotnických pomůcek primárně nemocnicím a klinikám. Jejich web hlásal oddanost integritě, bezpečnosti a péči o pacienty. Krásná slova. Jesse začal sepisovat pečlivě formulovaný e-mail z anonymního účtu. Přiložil dokumentaci Chadova chování, zákaz přiblížení, policejní zprávy, výpovědi obětí. Odeslal ho na oddělení compliance firmy, na personální oddělení a generálnímu řediteli. Pak čekal. O 3 dny později zavolal Travis. Suspendovali ho. Probíhá interní vyšetřování. Dobrý začátek. Ještě jsi neskončil, že ne? Ani zdaleka. Datum hlavního líčení se blížilo. Státní zástupkyně Owensová vybudovala zdescující případ. Jesse jí poskytl všechno, co nashromáždil. Vzorec zneužívání, předchozí oběti ochotné svědčit, důkazy o Chadově promyšleném chování. Garrett Jacobs se snažil většinu důkazů vyloučit s poukazem na zaujatost, ale soudce je připustil jako doklad úmyslu a povahy. Chadova sebejistá fasáda praskala, jak proces postupoval. Jeho rodiče seděli v první řadě a vypadali stále zdesceněji, jak pravda o jejich synovi vycházela najevo. Jesse s nimi málem soucítil. Málem. Pak si vzpomněl na Caseyny oteklé oči a jakýkoliv soucit se vypařil. Případ obžaloby byl dátivý. Soudní znalci svědčili o síle potřebné k způsobení Caseyných zranění. Terapeutka popsala její noční můry, její strach, její regresivní chování. Chadovy bývalé přítelkyně svědčily o svých zkušenostech a kreslili obraz muže, který si užíval ubližování ženám a dětem, který se sytil mocí a kontrolou. Když Casey přistoupila ke svědeckému místu, v soudní síni zavládlo ticho. V lavici pro svědky působila drobně, ale její hlas byl jasný, když popisovala, co se stalo. Jesse jí sledoval Chada. Viděl, jak odvrací pohled, neschopný podívat se jí do očí. Zbabělec. Obhajoba se pokoušela vylíčit Chada jako přetíženého, zahlceného člověka, který udělal strašlivou chybu. Ale důkazy byly příliš silné, příliš konzistentní. Tohle nebyla chyba. Tohle byl on. Porota se radila 4 hodiny. Když se vrátila, verdikt byl jednomyslný.
Vinen ve všech bodech obžaloby. Při vynesení rozsudku o 2 týdny později soudce nešetřil slovy. Pane Fame, systematicky jste zneužíval důvěru, kterou do vás vložilo několik žen. Stupňoval jste od emocionální manipulace k fyzickému násilí a nakonec k brutálnímu napadení bezbraného dítěte. Neprojevil jste žádnou skutečnou lítost, pouze politování, že jste byl přistižen. Chet byl odsouzen k 8 letům ve státní věznici. Bez možnosti podmíněného propuštění dříve, než po odpykání 5 let. Jesse necítil žádné uspokojení. Nebylo to dost. Nikdy to nebude dost. Po vynesení rozsudku stál před budovou soudu, zatímco reportéři na něj křičeli otázky. Učinil stručné prohlášení o naději, že to přinese Casey uzavření a poděkoval justičnímu systému. Ale uzavření byla lež. Casey ponese tyto jizvy navždy. A Chet bude jednou propuštěn, i kdyby to trvalo 8 let. Pokud Jesse naudělá něco, co zajistí, aby Chadův život na svobodě byl nemožný. Ten večer Wendelův článek vyšel. Celostátní média ho zachytila během několika hodin. Firma prodávající zdravotnické pomůcky vědomě zaměstnávala sériového násilníka. Reportáž podrobně popsala vše. Chadovu minulost, stížnosti na jeho chování, selhání firmy jednat. Akcie Medtronic Solutions klesly během 2 dnů o 15%. Do konce týdne Chada propustili a spustili externí audit personálních postupů. Generální ředitel rezignoval pod tlakem. Jesse ale neskončil. Sledoval Chadovi finance metodami, které nebyly úplně v souladu se zákonem, ale byly vysoce účinné. Chet měl peníze, úspory, investice, výnosy z prodeje zděděného majetku. Peníze, za které by si po propuštění začal znovu stavět život. Jesse měl pro ty peníze jiné plány. Spolupracoval s kontaktem specializujícím se na digitální bezpečnost, Derekem Donnellym, člověkem, kterému Jesse před lety pomohl s návrhem únikové hry pro bezpečnostní konferenci. Zajistil, aby se Chadovi finanční informace dostaly k jeho obětem. Anonymně, samozřejmě. Do měsíce byly podány 4 občanskoprávní žaloby. Chadovi aktiva byla zmrazena do vyřešení sporů. Jeho rodiče, už tak zdescení, museli najímat advokáty, aby ochránili vlastní finance před případnými rozsudky. A Jesse měl připravený ještě jeden tah. Státní věznice, kde byl Chet dážen, nebyla daleko, asi 2 hodiny jízdy. Jesse tam vyjel v sobotu ráno a Casey nechal u Travise a jeho ženy. Nikomu neřekl, kam jede. O propustku žádal pod svým pravým jménem. Chtěl, aby Chet věděl přesně, kdo přichází. Návštěvní místnost byla ponurá. Levný nábytek, zářivkové osvětlení, zápach průmyslového čisticího prostředku. Přivedli Chada v oranžovém vězeňském oblečení. Vypadal hubeněji, starší. Když uviděl Jesseho, výraz mu přešel ze zmatení do hněvu. Co tady, k čertu, děláš? Jesse si sedl naproti němu. Odděloval je jen stůl, nic jiného. Žádná skleněná přepážka, jen 2 muži v místnosti. Chtěl jsem tě vidět. Promluvit si. Nemáme si co říct. Myslím, že máme. Jesse se opřel do židle. Uvolněně. Jak se ti daří ve vězení? Předpokládám, že jsi slyšel o žalobách, občanskoprávních rozsudcích, o tom, že tě firma propustila a vyšetřuje, o celostátní mediální pozornosti, která z tvého jména udělala synonymum pro týrání dětí. Chadova čelist se sevřela. Můj advokát říká, že je to obtěžování. Že za tím vším stojíš ty. Váš advokát má částečně pravdu. Poskytl jsem informace příslušným stranám. Postaral jsem se, aby lidé věděli, kdo doopravdy jsi. Ale obtěžování? Ne, tomu se říká důsledky. Už jsem ve vězení. Co víc chceš? Jesse se usmál. Nebyl to laskavý výraz. Chci, abys pochopil jednu věc. Ublížil si mé dceři. Zmlátil si ji baseballovou pálkou do obličeje, protože tě obtěžovala. Mohli si ji zabít. Byla to chyba. Přestaň.
Jesseho hlas řízl jako nůž. Naurážej nás oba tou lží. Jsi predátor. Byl jsi jím roky. Bavilo tě ubližovat jí, stejně jako tě bavilo ubližovat těm ženám. Chet mlčel, ale v očích mu cosi temného probliklo. Tady je to, co se stane, pokračoval Jesse. Odseděš si svůj trest. Minimálně 5 let, možná 8, jestli tu něco zkazíš. Až vyjdeš, zjistíš, že jsem systematicky zničil každý aspekt tvého života za těmito zdmi. To nemůžeš. Už jsem to udělal. Tvoje pověst je v troskách. Finance jsou pryč. Kariéra skončila. A postaral jsem se, aby všude, kde bys to chtěl zkusit znovu, každá žena, kterou bys chtěl zmanipulovat, každá příležitost, o kterou bys usiloval, všichni přesně věděli, kdo jsi. Chet se naklonil dopředu, nenávist hořící v jeho výrazu. Myslíš si, že jsi tak chytrý, tak spravedlivý. Ale jsi jako já. Jsi ochotný zničit člověka pro vlastní uspokojení. Ne, řekl Jesse klidně. Jsem ochotný zničit člověka, abych ochránil ostatní před zničením. To je rozdíl. Opravdu? Nebo si to jen říkáš, aby ses v noci dobře vyspal? Jesse vstal. Spím naprosto dobře. Moje dcera je v bezpečí. Tvoje ostatní oběti se dočkávají spravedlnosti. A ty? Jsi přesně tam, kam patříš. Ale pro případ, že by tě napadlo pomýšlet na odplatu, až vyjdeš, přijít po mně, po Casey nebo po komkoliv jiném, položil na stůl složku. Chet ji otevřel. Uvnitř byly fotografie. Dům Chadových rodičů. Pracoviště jeho sestry. Přátelé, místa, která navštěvují, jejich denní rutiny. Vím o tvém životě všechno, řekl Jesse tiše. O každém, koho miluješ, o každém, komu na tobě ještě záleží. Pokud se cokoliv stane mně nebo mé rodině, pokud na nás po propuštění jen špatně pohlédneš, informace, které jsem shromáždil, skončí u úřadů. Informace o jiných incidentech, o kterých si myslel, že jsou pohřbeny. Věci, které by tvůj trest prodloužily o 10letí. Byl to z větší částky blav. Ale Chet to nevěděl. Jsi šílený. Ne. Jsem otec, který udělá absolutně cokoliv, aby ochránil své dítě. Zapamatuj si to. Jesse se otočil k odchodu, pak se zastavil. A ještě jedna věc. Ta baseballová pálka, kterou si použil, ta pokrytá kéví mé dcery. Obžaloba ji měla jako důkaz, ale teď s ní skončila. Požádal jsem o její vydání. Chadův obličej zbělel. Mám ji v garáži, pokračoval Jesse. Tam, kde ji každý den vidím. A přemýšlím o tom, co jsi udělal. A vzpomínám si, že jsi si mou schovívavost spletl se slabostí a mou trpělivost s pasivitou. To byla tvoje chyba. Vyhrožuješ mi? Jesse se usmál. Ne. Plním slib. Slib, který jsem dal Casey, že už nikdy nikomu neublížíš. Zatím jsem ho dážel, ne? Tvůj život je u konce, Chade. Jen si to ještě nepřijal. Odešel, zanechávaje Chada sedět v ohromeném tichu. Cesta domů připadala nějak čistější. Lehčí. Že si řekl, co potřeboval říct, udělal, co potřeboval udělat. Ne všechno bylo legální. Ne všechno bylo hezké. Ale bylo to nutné. Když přijel domů, Casey seděla v obývacím pokoji a skládala puzzle. Skutečné puzzle z dílků, nejeden z jeho návrhů únikových her. Zvedla hlavu, když vstoupil, a poprvé za měsíce se na něj usmála opravdovým úsměvem. Tati, podívej, skoro mám hotové okrajové dílky. Jesse si sedl vedle ní a pomáhal zapadávat dílky na místo. To je skvělé. Zlato. Jsi v tom opravdu dobrá. Naučila jsem se od tebe. Pořád říkáš, že se má hledat vzorec. Přesně tak. Vzorec ti říká, kam věci patří. Chvíli pracovali v příjemném tichu. Pak Casey promluvila tiše. Ty si tu pálku opravdu schoval.
Jessie na ní překvapeně pohlédl. Ty jsi to slyšela? Travis mi řekl, že jsi za ním šel. Zeptala jsem se proč. Jessie pečlivě zvažoval odpověď. Ano. Schoval jsem ji jako připomínku. Čeho? Toho, před čím tě chráním. A toho, jak silná jsi byla, že jsi to přežila. Objal ji kolem ramen. Jsi statečnější, než víš, Casey. Opřela se o něj. Já tak statečná nejsem. Pořád mám noční můry. Statečnost neznamená, že se nebojíš. Znamená, že se bojíš a přesto děláš, co je třeba. Svědčila jsi u soudu. Řekla jsi pravdu, i když to bylo těžké. To je odvaha. Přestanu se někdy bát. Strach bude postupně menší. Úplně nezmizí, ale zvládnutelný bude. A já tu budu u každého kroku. Casey přikývla a zasadila další dílík na místo. Jsem ráda, že je ve vězení. Já taky. A jsem ráda, že jsi můj táta. Jessemu se sevřelo hádlo. Jsem rád, že jsi moje dcera. A slibuji, že tě vždycky budu chránit, ať se děje cokoliv. Byl to slib, který už splnil způsoby, které ona nikdy pilně nepochopí. Ale to bylo v pořádku. Nepotřebovala vědět, jak daleko zašel, jaké hranice překročil, jakou systematickou destrukci zorganizoval. Potřebovala se cítit v bezpečí. A cítila se. To stačilo. Uplynulo 6 měsíců. Caseyina fyzická zranění se zcela zahojila, i když jí navždy zůstane lehká jizva u levého obočí. Psychické léčení pokračovalo. Týdenní terapeutická sezení, postupné ubývání nočních můr, pomalé obnovování důvěry ve svět. Lindsay byla odsouzena k 6 měsícům vazby za svou roli. Trest byl přeměněn na podmínku poté, co svědčila proti Chadovi. Napsala Casey dopisy s omluvou, ale Casey na ně ještě nebyla připravena. Třeba jednou. Jessie je mezitím schovával v krabici pro případ, že by přišel ten den. Jessie se vrátil k práci a navrhoval novou únikovou hru s názvem Spravedlnosti zadost. Byl to jeho dosud nejsložitější projekt, série vzájemně propojených hádanek, kde vyřešení jedné odhalovalo skutečnou povahu druhé. Hráči si mysleli, že utíkají ze soudní budovy, ale skutečným cílem bylo odhalit pravdu o skorumpovaném systému. Kritici ji zbožňovali. Nazývali jeho mistrovským dílem a nevěděli, že ji inspirovaly skutečné události. Jednoho večera zavolala Jessie Katie Cummingsová, žena ze zákazu přiblížení. Pane Fostere, chtěla jsem vám říct, že jsem dostala odškodné z občanskoprávní žaloby. Je to víc peněz, než jsem kdy čekala. Ale víc než to, cítím se svobodná. Poprvé za roky se neohlížím přes rameno. To je nádherné. Zasloužíte si ten klid. Chtěla jsem vám poděkovat za to, že jste nám věřil. Za to, že jste bojoval, když jsme nemohli. Bojovali jste také. Všechny jste bojovali tím, že jste promluvili. Po zavěšení si Jessie uvědomil, že tohle možná bylo skutečné vítězství. Ne Chadovo uvěznění ani finanční zkáza, ale svoboda, kterou jeho oběti nyní cítili. Schopnost jít dál bez strachu. Šel zkontrolovat Casey. Spala, noční lampička veřhala jemné stíny. Přikryl ji dekou a chvíli tam jen stál a sledoval její klidné dýchání. Proto to všechno udělal. Pro tento okamžik klidu, pro toto bezpečí, pro tuto budoucnost. Druhý den ráno přišel Jessemu e-mail od Garretta Jacobse, Chadova advokáta. Chad žádal o předčasné propuštění po 2 odpykaných letech s odvoláním na vzorné chování a přeplněnost věznice. Jessie okamžitě kontaktoval Victorii Owensovou. Jaké máme možnosti? Budeme bojovat. Oběti mohou podat prohlášení proti předčasnému propuštění. Vzhledem k závažnosti trestného činu a jeho historii podmíněné propuštění pravděpodobně zamítnou. Ale mohli by ho schválit. Vždy existuje šance. Tak funguje systém. Jessie zavěsil a zíral na obrazovku počítače. 2 roky. Chad bude tvrdit, že se napravil,
že absolvoval kurzy zvládání hněvu, že si zaslouží druhou šanci. Jesse však věděl lépe. Lidé jako Chad se nemění. Jen se zdokonalují v maskování. Otevřel složku, kterou si udržoval, kompletní dossier na Chada Fama. Každý incident, každá oběť, každý varovný signál. Většinu předal úřadům, ale něco si ponechal. Pojistku. Čas ji použít. Kontaktoval Wendella Barnese. Potřebuji, abys napsal navazující reportáž. Chad žádá o předčasné propuštění. Veřejnost to musí vědět. Budu potřebovat čerstvé informace. Něco, co z toho udělá zprávu za víc než jen odsouzený násilník žádá o podmínku. Jesse chvíli přemýšlel. Co kdybych ti řekl, že ve věznici docházelo k incidentům? Že dostal napomenutí za agresivní chování vůči ostatním vězňům? Je to pravda? Mám kontakt ve vězeňském systému. Nechám prověřit. Byla to pravda. Chad dostal napomenutí dvakrát. Jednou za vyhrožování jinému vězni, jednou za fyzickou potyčku. Nic dost závažného, aby to ovlivnilo jeho trest, ale dost na to, aby to dokazovalo vzorec pokračující i za mřížemi. Wendellova reportáž vyšla o 2 dny později. Odsouzený týral dítě a žádá o předčasné propuštění navzdory pokračujícímu násilnickému chování. Veřejná odezva byla okamžitá a ohromující. Kolovala petice. Organizace na ochranu obětí se mobilizovaly. Komise pro podmíněné propuštění obdržela tisíce komentářů proti Chadovu propuštění. Na slyšení Jesse dorazil osobně. Přišli i Katie, Jody a další 2 oběti. Každá podala prohlášení o trvalém dopadu Chadova násilí, o strachu, že znovu udeří. Casey, tehdy skoro 10letá, požádala o písemné prohlášení. Jesse jí pomohl ho sestavit. Chad Fam mi velmi ublížil. Mám o něm noční můry. Bojím se, že když bude propuštěn Bowsy, ublíží dalším dětem jako já. Prosím, nenechte ho ven. Prosím, ochraňte mě a ostatní děti. Komise se radila méně než hodinu. Zamítnuto. Chad si odseká celý trest. Minimálně 5 let s přezkumem. V ten okamžik si Jesse dovolil pocítit úlevu. 5 let bezpečí. 5 let pro Casey, aby byla silnější, aby se zahojila, aby se stala člověkem, který měla být, bez strachu. 3 roky po vynesení rozsudku stáli Jesse a Casey před ordinací její nové terapeutky. Absolvovala dětský program a přecházela ke specialistce na dospívající. Ve 12 byla vyšší, sebevědomější, i když stále nesla tíhu toho, co se stalo. Musím dál chodit? Zeptala se. Já se mám líp. To, že se máš líp, to je důkaz, že terapie funguje. Jesse ji stiskl za rameno. Ale uzdravování je proces, ne cíl. A na hledání pomoci není nic špatného. Přikývla a přijala to. Můžeme jít pak na zmrzlinu? Určitě. Zatímco Casey byla na sezení, Jesse seděl v čekárně a odpovídal na e-maily. Jeho podnikání kvetlo. 3 nová místa s únikovými hrami, poradenská smlouva s mediální společností, knižní smlouva na příručku o navrhování hádanek. Své nejtemnější období přetavil v tvůrčí palivo a vléval do práce všechno. Telefon zabzučel. Travis, káva? Potřebuju si promluvit. Sešli se na jejich obvyklém místě, v malé kavárně v centru. Travis přisunul přes stůl složku. Co je tohle? Zeptal se Jesse. Vězeňské psychologické posudky Chada. Dostal jsem je od svého kontaktu. Myslel jsem, že to budeš chtít vidět. Jesse otevřel složku. Poznámky psychologa kreslily obraz člověka, který se naučil, co říkat, jak se prezentovat, ale ve skutečnosti se nezměnil. Spojení jako povrchní lítost, manipulativní sklony a přetrvávající narcistické rysy se objevovala znovu a znovu. Hraje hru, řekl Jesse. Přesně. Přišel na to, co komise chce slyšet, a za 2 roky, až bude znovu způsobilý, to dodá dokonale. Takže se připravíme.
Zdokumentujeme všechno. Postaráme se, aby komise věděla, s kým skutečně jedná. Jesse, Udělal si víc, než by kdokoliv mohl čekat. Zničil si jeho život, zajistil si spravedlnost pro oběti, ochránil si Casey. V určitém bodě to musíš pustit. Až bude Casey spát bez nočního světla. Až ji hlasitý zvuk nepřiměje ucuknout. Až bude znovu důvěřovat lidem bez přemítání, jestli jí naublíží. Jesse jí zavřel složku. Pak to pustím. Travis si povzdechl. Víš, co mě trápí? Že ses tak zaměřil na Chada, že přehlížíš Caseyino skutečné zotavování. Daří se jí dobře, Jesse. Opravdu dobře. Je na čestné listině. Má přátele. Hraje divadlo. Daří se jí navzdory tomu, co se stalo. Jesse se překvapeně podíval. To vím. Opravdu? Neboj si tak zaneprázdněný přípravou na příští slyšení, že nevidíš, jak daleko došla. Ta slova zasáhla víc, než Jesse čekal. Měl Travis pravdu? Zaslepilo ho soustředění na předcházení budoucímu nebezpečí natolik, že přehlédl Caseyinu přítomnou sílu. Ten večer seděl s Casey u večeře. Řekni mi o školním představení. Rozářila se. Dostala jsem hlavní roli. Budu hrát Matildu. Zkoušení začíná příští týden. To je úžasné. Jak se z toho cítíš? Nervózně, ale nadšeně. Paní Browningová, to je naše učitelka dramatiky, říká, že se pro tu roli hodím dokonale, protože jsem malá, ale bojovná. Jesse se usmál. To zní naprosto přesně. Přijdeš na představení? Za nic na světě bych to neprošvihla. Později, když sledoval, jak si zkouší repliky, si Jesse uvědomil, že Travis měl pravdu. Byl tak zaměřen na netvora v kleci, že přehlédl Fénixe vstávajícího z popela. Casey nebyla jen oběť. Byla přeživší, bojovnice, někdo, kdo čelil hrůze a vyšel silnější. Ano, měla jizvy, ale měla i odvahu, odolnost a budoucnost sahající daleko za ten hrozný den. Možná to byla ta nejlepší pomsta. Nezničení Chada, ale zajištění toho, že ji zničit nedokáže. Blížilo se 5leté výročí. Chet mohl žádat o přezkum podmínek propuštění. Jesse se připravoval metodicky, shromažďoval dokumentaci, koordinoval se s oběťmi, zajišťoval, aby komise měla úplné informace. Ale něco se v něm posunulo. Spalující vztek vychladl v odhodlání. Potřeba pomsty se proměnila v ochranu. Nebojoval proto, že Chada nenáviděl. Bojoval proto, že miloval Casey. Rozdíl byl podstatný. Slyšení před komisí bylo napjaté. Chet vypadal jinak. Starší, šedivější, teď s brýlemi. Evidentně byl nakoučovaný. Mluvil o nápravě, terapii, pochopení škody, kterou způsobil. Omlouval se, oči vhodně sklopené. Jesse se nenechal oklamat. Komise také ne. Pane Fame, řekl předseda komise, vaše slova jsou přesvědčivá, ale vaše psychologické posudky naznačují vzorec říkat to, co se očekává, nikoli skutečnou změnu. Navíc jsme obdrželi rozsáhlou dokumentaci vašeho chování před uvězněním i během něj, která nasvědčuje zásadnímu nedostatku empatie a přetrvávajícím manipulativním tendencím. Chadův advokát namítal, že každý si zaslouží druhou šanci. Pan Pham měl více druhých šancí, odpověděl předseda. Pokaždé znovu udeřil stupňujícím se násilím. Odpovědností této komise je veřejná bezpečnost. Nejsme přesvědčeni, že pan Pham prokázal skutečnou nápravu. Podmíněné propuštění zamítnuto. Přezkum za 2 roky. Když odcházeli, Chet zachytil Jesseho pohled. Na okamžik mu sklouzla maska a odkryla nenávist pod ní. Pak se vrátila, kajícný výraz, sklopená hlava. Jesse necítil nic jiného než lítost. Chet stráví zbytek života v tom cyklu. Předstírání nápravy, zamítání propuštění, narůstající hněv, opakování. Uvěznil se účinněji, než to Jesse kdy dokázal. Venku čekala Casey s Travisovou ženou.
Bylo jí 14, vyšší, než si Jessie pamatoval, na prahu dospívání. Když uviděla jeho výraz, usmála se. Nepropustili ho. Dnes ne. Pravděpodobně ještě dlouho ne. Dobře. Podvlekla mu ruku pod paži. Můžeme jít domů? Zítra mám písemku z geometrie a potřebuju pomoct se učením. Cestou domů Casey mluvila o škole, přátelích, plánech na léto. Normální starosti teenagera, krásně, všedně, vzácně normální život. Jessie si uvědomil, že se připravoval na bitvu, která už byla vyhraná. Casey přežila. Zahojila se. Šla dál. Čet byl zavřený, jeho život v podstatě u konce. Oběti našli uzavření. Spravedlnosti bylo učiněno zadost. Bylo čas pustit to, neostražitost. Casey bude vždy chránit. Vždy připraven. Ale tu spalující potřebu pomsty, neustálé soustředění na Chadovu zkázu, tato kapitola byla uzavřena. Tati, řekla Casey, jsi v pořádku? Jo, zlatíčko, jsem dobře. Vypadáš jinak. Nějak lehčeji. Možná jsem. Podíval se na ní. Víš co? Jsem na tebe hádý. Za to, jak si to zvládla, za tvou sílu, za to, jakou úžasnou osobou se stala navzdory všemu. Začervenala se. Měla jsem pomoc. Vždy tu budu. Ten večer šel Jessie do garáže a podíval se na baseballovou pálku, kterou si ponechal. Chadova zbraň potřísněná casejnou kéví, uchovaná jako důkaz a pak mu vydaná. Schoval ji jako připomínku, symbol svého slibu. Ale Casey symboly nepotřebovala. Potřebovala přítomného otce, nepronásledovaného minulostí. Jessie hodil pálku do koše. Pak šel do pracovny a sejmul ze zdi poznámky, vývojové diagramy, spojnice. Roky dokumentoval Chadův život, sledoval každý detail, připravoval se na každou možnost. Dost. Ponechal si jen základní složky, věci, které by mohly být potřeba na budoucích slyšeních, a zbytek zničil. Posedlost skončila. V obývacím pokoji se Casey svinula na pohovce a koukala na film. Jessie si sedl vedle ní a ona se okamžitě opřela o něj. Pohodlně a důvěřivě způsobem, který by před 5 lety připadal nemožný. Miluji tě, tati, řekla mimochodem, soustředěná na obrazovku. Miluji tě taky, zlatíčko. A v ten okamžik Jessie pochopil, jak skutečné vítězství doopravdy vypadá. Nebylo to čet hníjící ve vězení, ani jeho zničený život, ani odškodné pro oběti. Tyto věci měly svůj smysl, ale nebyly tím skutečným vítězstvím. To pravé vítězství bylo toto. Casey se léčí, směje se, žije bez strachu. To pravé vítězství bylo, že se jí vrátila důvěra, že má otevřenou budoucnost, že její síla je uznána. Čet se ji snažil zlomit. Nepodařilo se mu to. To byla jediná pomsta, na které záleželo. O 2 roky později Casey maturovala jako nejlepší studentka ročníku. Pronesla řeč o odolnosti, o překonávání protivenství, o lidech, kteří stojí při vás, když svět vypadá temně. Chada nikdy nejmenovala, ale každý věděl, o čem mluví. Jessie seděl v hledišti se slzami stékajícími po tvářích a sledoval svou dceru, jak si přivlastňuje svůj příběh. Přeměnila bolest v sílu. Trauma v triumf. Po ceremoniálu se fotili. Casey v maturitním oblečení, opravdový úsměv. Jessie myslel na dívku s černými oteklými oky a slunečními brýlemi, sotva schopnou otevřít oči. Ta dívka byla pryč. Tato mladá žena povstala z popela. Dostala jsem se na Cornell, řekla Casey náhle. Pevné stipendium. Jessie ji pevně objal. To je neuvěřitelné. Jsem na tebe tak hádý. Chci studovat psychologii. Pomáhat dětem, které prošly tím, čím jsem prošla já. Odtáhla se a vážně se na něj podívala. Je to v pořádku, když použiju to, co se mi stalo, abych pomohla ostatním. Casey, to je víc než v pořádku. To je krásné. Usmála se. Naučila jsem se od tebe.
Ukázal si mi, že špatné věci tě nemusí definovat. Mohou tě vybrousit. Jesse chvíli nemohl mluvit, přemožen dojmem. Budeš dělat úžasné věci. Budeme dělat úžasné věci, opravila ho. Jen proto, že jdu na vysokou, mě ještě nedostaneš z kérku. Ten večer zavolala Jesse Victoria Owensová, státní zástupkyně, která Chada obžalovala. Jesse, chtěla jsem vám říct, že Chad podal další žádost o podmíněné propuštění. Komise ji zamítla bez slyšení. Na základě jeho psychologických posudků a přetrvávajících problémů s chováním ve věznici doporučili, aby si odseděl celý 8letý trest. Děkuju, že jste mi dala vědět. A ještě něco. Zákonodárný sbor státu přijal zákon, říkají mu Casejno právo. Zpřísňuje tresty za týrání dětí a uzavírá mezery, které umožňovaly pachatelům jako Chad dosahovat snížených trestů. Vaše úsilí přineslo výsledky. Po zavěšení Jesse seděl v tichu. Casejno právo. Její bolest se stala legislativou, která bude chránit ostatní děti. To byl odkaz. Přemýšlel o posledních 7 letech. Vztek, plánování, systematická destrukce Chadova života. Část toho, co udělal, byla legální. Část nebyla. Všechno bylo nutné. Ale skutečné vítězství nebylo nic z toho, co Jesse udělal. Bylo to všechno, čím se Casey stala. Vzala svou nejhorší zkušenost a přeměnila ji v sílu. Čelila svému trýzniteli u soudu a řekla pravdu. Zahojila se, aniž by ji pohltila nenávist. Rozhodla se použít svou bolest k pomoci ostatním. To byla ta nejlepší pomsta. Nestát se Chadem. Nenechat ho zvítězit tím, že by zničil její lidskost. Místo toho se stala člověkem, který dělá svět lepším. Jesse ji chránil. Ano, zničil Chadův život. Ano. Ale Casey zachránila sebe samu. A to bylo dokonalé. O 3 měsíce později Casey odjela na Cornell. Jesse jí pomohl nastěhovat se na kolej. Poznal její spolubydlící, ujistil se, že má vše, co potřebuje. Když přišel čas se rozloučit, pevně ho objala. Díky, tati, za všechno. Ty si odvedla tu těžkou práci. Já tě jen podporoval. Udělal si víc než to. Ukázal si mi, že být silný neznamená nebát se. Znamená to bát se a přesto bojovat. Cestou domů, dům připadal příliš prázdný bez Casey, zazvonil telefon. Neznámé číslo. Pane Fostere, tady státní nápravné zařízení. Došlo k incidentu týkajícímu se Chada Fama. Jessemu se sevřely ruce na volantu. Jakého druhu? Byl ve fyzickém střetu s jiným vězněm. Je na ošetřovně s vážnými zraněními. Přežije to? Ano, ale nějakou dobu tam pobudí. Po zavěšení Jesse necítil nic. Žádné uspokojení, žádné zadostiučinění, žádnou radost. Chadovo utrpení pro něj už nic neznamenalo. Ten člověk byl bezvýznamný. Co mělo smysl, bylo to, jak se Casey daří na Cornellu. Co mělo smysl, byl zákon pojmenovaný po ní, chránící ostatní děti. Co mělo smysl, byl život, který vybudovali z tragédie. Uplynuly měsíce. Casey volala pravidelně, nadšená ze svých přednášek, přátel, plánů. Vstoupila do podpůrné skupiny pro přeživší traumatu a uvažovala o založení studentské organizace zaměřené na prevenci týrání dětí. Pak přišel telefonát, který Jesse napůl čekal roky. Pane Fostere, tady ředitel Jacobs ze státního nápravného zařízení. Volám kvůli Chadu Famovi. Dnes ráno byl nalezen mrtvý ve své cele. Zřejmě se jedná o sebevraždu. Jesse zastavil auto a zpracovával to. Sebevražda? Ano. Podle dozorců byl čím dál víc depresivní. Izoloval se. Zanechal vzkaz. Co v něm bylo? Že nemůže žít s tím, co udělal. Že mu to líto. Po skončení hovoru Jesse seděl v autě a cítil se podivně. Úleva? Zadostiučinění? Prázdnota? Přemýšlel,
jestli zavolá Casey, ale rozhodl se, že ne. Šla dopředu, budovala budoucnost. Chadova smrt byla jen tečka na konci věty, kterou ona už dávno napsala. Místo toho zavolal každé z Chadových obětí, s nimiž zůstal v kontaktu. Katie, Jody, ostatní. Řekl jim, co se stalo. Jejich reakce se lišily. Úleva, nevíra, přetrvávající hněv. Ale všechny sdíleli jeden pocit. Bylo to konečně u konce. Ten večer Jesse seděl v domácí pracovně a díval se na jedinou složku, kterou si ponechal. Chronologii všeho, co se stalo. 7 let od toho říjnového dne, kdy vyzvedl Casey v slunečních brýlích, až po teď. 7 let strachu, vzteku, plánování a nakonec uzdravování. Zavřel složku a odložil ji. Tato kapitola byla hotová. Přemýšlel o tom, co Casey řekla při maturitě. Že špatné věci tě nemusí definovat. Mohou tě vybrousit. Byla živým důkazem. Stejně jako ostatní oběti, které promluvili a přestavěli svůj život. A možná po svém i on. Kráčel po hranici mezi spravedlností a pomstou, dělal věci, na které nebyl hádý, překračoval čáry, které nešlo nepřekročit. Ale chránil svou dceru a další lidi jako ona. Zajistil, aby Chad už nikdy nikomu neublížil. Nakonec na tom záleželo. Telefon zavibroval. Zpráva od Casey. Tati, právě jsem dostala Ačko ze zkoušky z vývojové psychologie. Profesor řekl, že moje práce o zotavování z dětského traumatu je nejlepší, co za roky četla. Zvažuji přihlásit se na výzkumnou pozici příští semestr. Chybíš mi. Jesse se usmál a psal zpět, tak na tebe hádí. Změníš svět. A ona to udělá. Ne kvůli tomu, co se jí stalo, ale kvůli tomu, co se rozhodla s kým udělat. To byl skutečný konec tohoto příběhu. Ne Chadova smrt, ne jeho uvěznění, ne jeho zničený život. Ale Caseyino vítězství, její proměna, její odmítnutí nechat trauma, aby ji definovalo. Jesse Foster se vydal chránit svou dceru a zničit muže, který jí ublížil. Podařilo se mu obojí. V procesu se však naučil něco zásadního. Ta nejlepší pomsta není destrukce, ale přesah. Casey přesáhla své trauma. Vzala tu nejhorší věc, která ji potkala, a použila ji jako palivo k pomoci ostatním. Přeměnila bolest v smysl. A Jesse se naučil, že být otcem znamená víc než ochrana. Znamená to učit síle, ukazovat odolnost, dokazovat, že se dá čelit hrůze a vyjít z ní celý na druhé straně. Chad Pham se pokusil zlomit Casey Fosterovou. Místo toho ji vykoval do podoby někoho nezlomitelného. Někdo, kdo stráví život zajišťováním, aby žádné jiné dítě netrpělo tím, čím prošla ona. Někdo, kdo proměnil oběť v vítěze. To byla spravedlnost. To byla pomsta. To bylo dokonalé. A Jesse si konečně mohl odpočinout. S vědomím, že jeho dcera není jen v bezpečí, ale prospívá. Že nejen přežívá, ale žije naplno. Že se nejen zahojila, ale pomáhá hojit ostatní. Válka skončila. Zvítězili. Ne tím, že zničili nepřítele, i když k tomu došlo, ale tím, že odmítli nechat toho nepřítele zničit je. Nakonec na tom záleželo jediné. Jesse zavřel notebook, zhasl světla a šel spát. Poprvé za 7 let usnul bez nočních můr, bez plánů, bez tíhy nedokončených záležitostí. Bylo to u konce a byli svobodní. Tady náš příběh končí. Podělte se o své myšlenky v komentářích. Děkujeme za váš čas. Pokud se vám tento příběh líbil, přihlaste se k odběru tohoto kanálu.